Evi, gratuluju vám vlastně k prvnímu místu českého slavíka. Tak jaké to je vlastně porazit po druhé Lucku Bílou? Je, já tak to takhle nenazvala. Je to porážení, já se toho hrozně bojím, protože ono se to díky bohu vlastně takhle jako střídá a třeba příští rok to se bude úplně jinak a já to budu přát, to bude prostě na prvním, nebo když já třeba budu na třetím, někdo na druhém. Já co jsem se snažila dneska z toho podia říct, že si myslím, že je super, že tady můžeme koexistovat kolem sebe a podporovat se. A přijde mi, že každé v dnešní době může mít svoje publikum a je to takhle super. A mám teda obrovskou radost, fakt, já to budu muset trošku strávit, já to ještě nepobírám moc, ale jsem jako dojatá, že chápeš to, že ty lidi poslali jako ještě tolik hlasů, že já už večer úplně tyjo, tak už jsem na ty podpatky, už jako už ten večer asi skončí za chvilku a najednou prostě moje jméno úplně co ne? Takže jsem já fakt mám radost. I muž napsal, já už jsem chtěl jít spát a ty mogu ještě jako to, takže super. A váš muž je tady dneska? Není, protože nemocný, takže měl se mnou jít, ale bohužel skolila nějaká nemoc, takže sledoval z domu. Dá se na to vůbec připravit na takhle velký večer? Třeba proslovem nebo jakkoliv? Já jsem se připravila proslov jednou a skončila jsem čtvrtá. Takže, takže od té doby se nepřipravuju pro slovy a říkám si, jestli tam půjdu, tak aby to nebylo jako příliš velký trapas, jenom tak uměrně mýmu to, jak to mám prostě. Takže nepřipravuju se, ne, jenom se vždycky připravu, že jo, vlasy, make-upy, šaty a tak, ale musím říct, že jsem si letos hodně užila, že jsem tady mohla takhle jenom sedět a pozorovat, protože většinou vlastně zpívám na slavících taky, tak jsem ráda, že jsem to měla bez těch zkoušek, bez těch jako x dnů tady na místě. No, vy, jak jste mluvila o tom modelu, o tom těch přípravách toho kostýmu nebo těch šatů, tak vy vždycky jste byla taková extravagantní a barevná a dneska jste přišla vlastně v bílé barvě a jste spíš taková elegantní. Jo, tak jak se v tom cítíte? Dobře, pohodlně, příjemně a tak nějak jako líbivěji, asi než když se jako vymýšlím moje blbosti, ale i v těch se cítím prostě hrozně jako autenticky. Takže teďka jsem tak za takovou jako dámu, která je těch 30 a řekla si, OK, tak pro jednou nebudu šílená, ale já zase trochu šílená jsem, tak já si myslím, že se do budoucna možná něco vymyslím, ale moje stylistka je hodná a myslí to se mnou dobře, takže mě přesvědčuje k hezkým věcem. A koliká to je už stylistka? Ježiši, teďka mám takovou stylistku jako víc nastálo, že mi připravuje třeba i koncertní oblečení, protože to já jsem vždycky jako neřešila. Takže po další době mám takovou stálou stylistku, ale já jsem zpracovala s těch 17 let se všema i v Polsku, i v Čechách. Takže takový to vždycky vymění stylistu pro mě bylo jako zábavný, protože já jsem na každou akci posledně měla jako jinýho. Takže problém je ve mně, ne v nich, jako do budoucna, když tak. Takže je to takhle hezky. A teďka spolupracuju s Evženy, která je výborná. A vy jste vyprodala letos tu arénu, tak plánujete i do budoucna vlastně další koncert? My jsme rovnou vlastně po tom, co se ten koncert uskutečnil, ohlásili druhou O2 arénu se stejným programem, úplně jako, že jsme od lidí slyšeli, že to chtějí vědět znova, říkám, cože, to samý, ale dobře, tak jsme to ohlásili a za 15 hodin se to vyprodalo a to máme v březnu, takže na to se obrovsky těším a už mám takový ten klid, že nemáte ten stres, tyjo, přijdou lidi, nepřijdou, prostě vím, že tam budou a to je skvělý, takže to je takový zase milník, na který se hrozně těším. Já se chci ještě zeptat k těm nominacím. Vy vlastně za poslední dobu jste nominovaná vlastně mezi prvními třemi místy vždycky. Aha. Ale počítáte s tím vždycky už takhle každý rok, že tam budete mezi těmi třemi místy? No vůbec, jako tam je ta šestka vlastně, nebo pětice, nebo šestice. A letos jako hlásili Moniku třetí, říkám, ty bogo. Takže já budu prostě třeba čtvrtá, pátá, prostě, jako protože je to anketa popularity a zrovna třeba Evička Burešová je brutálně populární a tak dále, takže jsem si říkala, aha, tak to je čau dneska. Ale já si myslím, že je v pořádku, že se to mění a že to má takhle prostě, že to vůbec není jistý, že já teďka tam budu každý rok takhle a taky se nebudu cítit příští rok nebo příští jakože poražená, že se někomu něco předávám vůbec. Já si myslím, že to je správně takhle a že to nemá být jako, že teďka to takhle bude navždy, to by byla blázen, kdybych to myslela. Takže já jenom mám, ještě bych chtěla dodat, že obrovskou radost, že to letos, že letos mám pocit, že jsme fakt pracovali jako hodně a že jsme měli krásnou letní sezonu a to outučko, takže je to takový, si říkám, kdy jindy než letos, že mám takovou radost z toho, že to není zrovna v nějakém roce, kdy jsem třeba úplně moc jako nemakala. Takže to je asi tak.